Přátelé, tak pokud byste chtěli svého idola zaujmout něčím opravdu originálním, tak mu jednou zkuste třeba neposlat zprávu na Facebooku nebo třeba plyšáka, ale zkuste mu třeba adoptovat pandu. Protože to udělali naši následující hosté a to jsou členové fanklubu Lindsay Stirling. Říkám to správně. Přesně to. Takže řekněte mi jednu věc. Jak vás napadlo adoptovat pro Lindsay pandu červenou? To jsem ještě snad ani neslyšel, že by tohle někdo udělal pro svého idola. No, Adame, já bych řekla pravdu. Minulý rok jsme přemýšleli o tom, co bychom Lindsay mohli darovat jako fanklub, nějaký ten hromadný dárek. A víme, že Lindsay má ráda zvířata. Tak jednoho z našich adminů, z našeho fanklubu napadlo, že bychom jí mohli třeba nějaké zvíře adoptovat. No, tak jsme se dozvěděli, že její nejoblíbenější zvíře je panda červená, no a zbytek už je jasný. To bylo prostě. No a dozvěděla se o tom Lindsay? Určitě, no. My jsme se docela snažili to tutlat, protože přece jenom ona sleduje naše stránky, takže i když je to česky, se snaží si to nějakým způsobem překládat, domáknout se toho. Ale my jsme jí potom posílali adopční listinu, kterou jsme tady v zoo dostali. No a víceméně potom dělala i obrázky z dárky, které dostala, protože toho dostala z celého světa docela dost. A jedna z těch 4 fotek, které vlastně dala do té koláže závěrečné, tak byla i fotka s tou adopční listinou, takže z toho si myslím měla i docela radost. Tak to je paráda. No a vlastně kolik členů se na to složilo, nebo kolik vás vlastně jakoby podpořilo tady tu myšlenku? My jsme to dali jakoby na Facebooku, informovali jsme o tom fanoušky, celkem se nás na to složilo necelých 30, co si tak vzpomínám. A každý dal nějakou částku od nějakých 50 do 1000 korun a tímhle tím způsobem jsme se na to složili. No. Takže jak to probíhá? Jste přišli, řekli jste, takže my bychom chtěli adoptovat pandu červenou pro našeho idola Lindsay Stirling. Přesně tak, my jsme to podali jako narozeninový dárek, což lidi nadchlo a pustili se do toho s náma. No. Přátelé, povídáme si o Lindsay Stirling, máme tady členy jejího fanklubu. Zdravím vás ještě jednou. Ahoj, ahoj. Já se vás zeptám, co vlastně Lindsay všechno dělá? Tak Lindsay je, myslím, že jeden z nejvšestrannějších umělců, který znám. To znamená, ona dělá všechno přes hraní na housle, tančí, zpívá, hraje si ve videoklipech, takže opravdu těch věcí, kterým ona se věnuje, je hodně. No. Potkal vlastně někdo z vás Lindsay? No, s názvou zatím nikdo neměl to štěstí potkat, protože v České republice zatím nekoncertovala, ale 2 lidi z našeho admin týmu už se byli podívat na jejím koncertě, a to v Paříži a ve Vídni. Jasně, takže do Vídně jste nezajeli. Je to bohužel, daleko na vás. Bohužel je to daleko. Kolik vlastně čítá teda ten dohromady ten váš fanklub? Náš fanklub má teď necelých 2500 fanoušků, s tím, že tam nejsou všichni z České republiky a ze Slovenska, ale co tak víme, tak přímo jí, jako Lindsay, na její stránce sleduje něco kolem 40 000 Čechů a Slováků, no, v současné době. To je hodně zajímavé. No a když se vlastně ještě zeptám, jak s ní komunikujete? Tak my, když jsme začínali, jak to bylo snažší, přece jenom ještě nebyla tak vytížená, takže jakoby reagovala na e-maily, všechno odpovídala, ale přece jenom postupem času už to tolik nešlo. Takže když něco potřebujeme, tak se obracíme na Jennifer, což je vlastně její sestra, asistentka v jedné osobě. A když něco potřebujeme, tak píšeme jim, zavoláme jí na Skypeu kolikrát. Jste zavolali ze Skypeu, takže přesně jste tak, skypovali jsme s ní a komunikujeme s ní prakticky několikrát týdně. No. Vážení, já děkuju za rozhovor. No a jelikož přichází takový skoro vrchol naší dnešní D5, přichází totiž Lindsay Stirling, je na druhém místě, což je krásné. No a vy máte teďka jako fanklub i tady slečny s fanklubou, co se koukali na pandu, můžete se teďka otočit směrem k tamté kameře, no a máte asi 3 sekundy na to uvíst ten klip. Takže běžte na to, 3, 2, 1, teď. Výborně, přátelé, druhé místo. When the stars align.